Bleach 575 kapitolka a naše dojmy, Doreniki, AM Zone, naše boží dojmy. Tak pojď, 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 jak se ti líbila? Cože, co? Myslíš to bílý tam, kde bylo Bleach? Tam nic nebylo. Nevím, to Hej, nemá proč smysl. Se někdy nemůže splnit to, co u Bleachu chcem, aby prostě ten fight byl rychlej? On se totiž... Já nevím. Nevíš, prostě Kempač je strašně nudná osoba, jako promiň, ale opravdu tam se zase dělo úplný kulový. Normálně ti se ti přiznám, že první půlka mě bavila o trošku víc, protože aspoň jsme tam měli ty dva trošku, jo, jiný. Ano, měli jsme tam dvě nové postavy. No, oni nejsou noví. Ten jeden... Já jsem je viděl poprvé. Neviděl, ale akorát tam dlouho tak neviděl. Tak já jsem si na ně vzpomněl poprvé. Ten jeden byl přece už tam schovaný, ten děda, ten je nějaký pozorovací z toho holí. A ten druhý, ten tam byl, myslím, u toho, u Kioraka, nebo ne, u někoho tam byl, už nevím u koho. Dobře, ale ten se mi líbil prostě mnohem víc a jsem rád, že se tam ukázali, bylo to zajímavé, jak seděli a čumí daleko hledem na ně. Ano, to bylo cool. Zjišťovali, řešili, že vlastně ta jeho schopnost je opravdu hodně silná, že radši půjdou z jeho dosahu, aby to jako neto nepostihlo i je, což prostě opravdu ano, dává to smysl, by si mohl svojku říct, všechny vás vidí mrtví a všichni zdechnou. Ale musel by udržet svou myšlenku opravdu toho, jako... Ano. A to mi přijde opravdu takový trošku stupidní celkově zase, že je proti Kempačimu, který to... A prostě bude ten ultimátní soupeř proti němu, který bude mít to navrch, že ho nedovolí, aby si vůbec na okamžik, na zlomek vteřiny představil nic jiného a bude to strašně dlouhý, prodlužující. A každá kapitola ty bude končit tím, jak Kenpachi udělá shikai a nějaký střík. Potom borec udělá resurrection, se promění na borca, bude mít dvě hlavy. Ne, to se říká nějak wolf standing, přesně tak. Wolf Standing udělá prostě tady ten svůj lepší mod a narostou mu křídla, dvě hlavy, Kenpachi udělá Bankai, že jo, teď on udělá druhý Wolf Standing, protože bude prostě ten nejsilnější, představím si to. Zabere celý volumko, no. Ano, zabere to celý 9 kapitol a v podstatě zjistíme jenom to, že Kenpachi vyhrál. Ano, a Kenpachi bude určitě na coveru. No, já souhlasím, jako vy o nás víte, že tady ten souboj s Kempačím nás od začátku nebaví, nudí nás. Víme teda, že Koketsu pořád má nějaký to Reutsu, takže žije, což jako je logický, to se dalo předpokládat. Podle mě žijou i ti ostatní dva, ale uvidíme. No a jako já nevím, no. Jako aspoň to bojiště je dobře udělané, jo, ale prostě, že tam na něho ulítá nějaký kvádr zdí a všeho, jak by to Kempače zastavilo. To finále s těma zbraněma, to mě přišlo Hitman Reborn prostě. To bylo opravdu, já nevím, tady ta schopnost, že se vytvoří tisíce zbraní, to jsem viděl už tolika prostě věcí, že už mě to úplně nevím. A hlavně nemůžeme čekat, že by to porazilo Kenpachiho, prostě tohle to na nikoho, ani v nejmenším vesnu, to prostě nemá smysl a je to strašně zbytečný a strašně nudný, si myslím hlavně. A navíc Kenpachi ještě jako tím na konci řekne, že konečně cítím, že jako bojuješ, přitom se protože bojuje jsem... úplně stejně, vole. Tak jemu se změnilo obličej na malování, či prostě vypadá jak Batman, to je celý. No, okay. Ale jako myslím, že být Batmanem nestačí. To je pravda a strašně zbytečná kapitola. Mi to opravdu, pořád mi to přijde jako divný. Nemá to spát, nemá to drive, nemá to vůbec nic. Chceme zpátky svůj boží Bleach, který byl na začátku války prostě. Který byl sice pokulhávající Bleach, ale byl to dobrý Bleach. Byl to nadprůměrný Bleach, nadprůměrná manga. Tohle je prostě to na mě definice špatné mangy, kdy to nebaví. Je to horší než Fairy Tail. Já bych teď strašně potřeboval třeba jednu kapitolu, kde se podíváme do nulté divize a oni tam budou něco řešit. Mně by to prostě stačilo, kdyby tam byla nultá divize a něco s králem. Prostě já potřebuji nějakou změnu a nechci, aby se tam furt prostě kosili nezajímaví lidi. Mně to přijde opravdu už tak ohraný, potřebuji nějakou změnu, nebo prostě Ichiga chci, jo? Prostě opravdu aspoň na jednu kapitolu. Tohle je opravdu nudný a fádný a ten konec. A nejhorší podle mě na tom je to, že i když tam přijde Ichigo potom, tak to nebude ten styl, třeba když došel do věku Munda, nebo takhle. V prvních těch dvou větších arcích mi to připadlo, že když Ichigo šel, tak se prosekával skrz řady těch menších k nikomu většímu. A teď, když dojde, tak on bude už hned za Johoubachem nebo za Aizenem prostě, jo, že stejně, že bude za tím nejvíc main bossem, a což bude strašně zbytečný a divný. Ale celkově tahle kapitola hrozná. Takže kolik dáváš? Nudná, já bych dal tak jako 3. Já tak. Jako jo. Je to hezký, jak tam kvádry prostě lítají a všechno, ale když už, tak to by si přece mohl vymyslet něco jiného. To už by si mohl vymyslet, že z nebe spadne obří meteor na něho,
nebo že prostě meteor teď ho vyhodí ta jedna tenhle stop, pak ho tak druhá přidrží, přijde ho zmláčknou, jo. Něco kreativnějšího bych si představoval, ne kdyby tady. Kdyby aspoň to klíču, jako kdybys to aspoň mohl číst díl, ale tam opravdu to je týden co týden, to čteš do 2 minut, máš přečtený. Furt to stejný dokola, furt stejná kresba, furt stejný bouchance jenom. A je to prostě úplně o ničem. Fakt mě to sere. Sere mě, že Fairy Tail mě momentálně baví o něco víc než Bleach. Fakt mě to sere úplně. Určitě. Poslední měsíc určitě. Bo od té doby, co jsme se dostali z schizmatu o Bankai, tak je to špatný. Je to hodně špatný. Tak jo, 3 z 10, sorry lidi, je to tak, cítíme to tak a dejte vědět, co vy si o tom myslíte. A jestli se vám to líbí, protože já si opravdu myslím, že tohle je blbý. Takže napište dolů pod komentáře, můžete kliknout na odběr a mějte se fajn. Letní čau. Čau, čau.